Čau, vítejte u druhého dílu prvního kola AZ kvízu. Dnes se nám tady utká Ferox. Ahoj. S Mrtusem. Ahoj. A kdo začne, tak to si dáme hodem mincí. Takže dal bych teďka přednost Mrtusovi, ať si vybere, si chce panu nebo to druhé. Tak panu. A začíná Mrtus. Tak Mrtusi, vyber si políčko. Já bych si vybral pole číslo 13. Jaký je velmi drahý pattern nožů Marble Fade, který obsahuje pouze modrou a červenou barvu, anglicky ideálně? Fire and Ice. A to je správná odpověď. Tak a teďka je řada na Feroxovi. Já bych sem poprosil políčko číslo 7. Jaké jsou rare patterny Dopplerů a Gamma Dopplerů? Prosím, vyjmenuj 4. A Safír, Ruby a... Co to je? Safír, Ruby. 4. 4. No, řekl jsi Ruby, Safír. Emerald. Bohužel. Můžu odpovídat? No, jestli víš všechny 4. Je to Safír, Ruby, Emerald a Black Pearl. A to je správně. Tak teďka je řada opět na Feroxovi. Tak políčko číslo 10. Jaká je šance na statrak? Kolik procent? 5. Ne, ještě jeden pokus. 10. Jo, a to je správně. Tak, Mrtu si teďka ty. Pole číslo 12. Číslo, které se jako jediné nachází v názvu nějakého nože. M9 Bayonet. Mhm, to je správně, takže 9, ale je to jako v M9 Bayonetu. Máš 12 a teďka je řada zase na Feroxovi. Poprosím políčko číslo 9. Který skin se nacházel dříve v Huntsman Beně, ale byl z ní odstraněn a měl růžovou raritu? Hypnotic Desert Eagle. Ne, to není správně. Nevím. To je odpovídat Mrtus? Nevím. Tak bylo to USP Orion. Teďka Mrtus. Pole číslo 14. Název role, která se často nachází u protějšího sajtu, když její tým útočí na ten druhý. Lurker. A to je správně. Feroxy, jsi na řadě. Políčko číslo 15. Která mapa byla v oficiálním traileru na CSGO? Office. Mm. Tak dást. Taky ne. Tak proto si chceš odpovídat? Ne. Ne? Tak byla to The Nuke. Ta byla v oficiálním traileru. Takže Mrtusi, teď si na řadě ty. Náhradní za 15. Existuje stickerka, která odkazuje na mužské pohlavní orgány? Ano. Správně, a je to nálepka Dick a je to autograf. Roxy, teď si na řadě ty. Políčko číslo 19. Který nůž při animaci, při otevření, hýbe s crosshairem? Shadow Daggers. A to je správně. Je to pain. Vrtu si? 17. Ve kterém roce bylo CSGO vydáno? 2012. A to je správně. Tak, Feroxy. Políčko 24. Které dvě bedny od roku 2015 jsou jedinečné svým vzhledem, barvou bedny? Bravo, Kejska. Od roku 2015. Dreamcase a... Nevím. Bohužel. Proto si? Můžu zkusit? No. Ta Dreams and Nightmares a CS20. A to je správně. Takže vyhráváš hodně rychle teda. Xafun se do finále má teda jako těšit na svého soupeře. A ti gratuluji a Feroxy, pro tebe mám cenu útěchy a děkuji, že se zúčastnil. Děkuji vám, pánové. Já taky díky. Taky díky. Jo, to tu je pro tento díl všechno. Těšte se zase někdy příště na finále a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj.